Všechny zdravím. Já se jmenuji Štefan Pongo, pro ty, co mě neznají, a jsem zakladatel Československé romské unie. Ta organizace, která organizovala tuto akci, tento romský festival v Ústí nad Labem. A já si myslím, že byl dobrý, že se vám líbil, že jo? Já jsem bohužel v Velké Británii, pracuju tady, takže jsem nemohl dorazit, ale bylo tam hodně našich členů. Dva členové to uváděli, Marcela Mačová. Tím, Marcelko, tě děkuju, bylo to super, si myslím. A Jarda Miko. Jarda Miko je ten hlavní, který se postaral, aby to vzniklo, má na tom největší podíl. Potom musím poděkovat našemu předsedovi Karlovi Karikovi. Nebýt jeho, tak to prostě ta akce nevznikne, protože on je zastupitel města Ústí nad Labem a my jsme prosili tři města mezi tím, aby nám dali nějaké to povolení. A víte co, ve dvou městech nás vyšoupli, protože řekli, že Romové jsou bezpečnostní riziko. A víte, kdo tady to řekl? Řekl to Tomio Okamura, že my jsme bezpečnostní riziko. Číslo dvě v republice jako takový. A víte, kdo to řekl ještě před ním? Protože tohle to bylo přesně okopírovaný. Řekl to Adolf Hitler, protože bezpečnostní riziko v nacistickém Německu byli Židi, číslo dvě. Nejdřív jim zatrhli kulturu a potom je vyvraždili. A nám tu kulturu chtěli zakázat teď. Takže si myslím, že ty volby, které jsou teď před váma především, jsou strašně důležitý. Ta akce se vám líbila, já si myslím, že naše organizace bude pořádat další akce, ale záleží to jenom na vás. Protože jestli to vyhraje Okamura a k němu se přeje nacisti, nebo neonacisti dneska se říká, tak kdybychom měli 10 milionů korun na takovou akci, řeknou Romové, ne, to je bezpečnostní riziko. Takže ty volby jsou strašně důležitý. Jdeme chválit. Já už jsem začal chválit Jardu Mika, ten prostě, jak jsem řekl, má obrovský podíl na všem, nebýt jeho, tak by to ani možná nevzniklo. Náš předseda Československé romské unie Karel Karika, ten prostě díky němu se to uskutečnilo, protože jinak bychom neměli kde to dělat. Chci pochválit a poděkovat naše romské umělce i jednoho neromského zpěváka Hudku.
protože přišli zahrát za malý peníze, protože na tyhle akce pro lidi, na který se nevydělává, se chodí hrát zadarmo, nebo za malý prachy. Vím, že bylo prostě lockdown, tak nějaká ta kačka se jim hodila. My jsme ale bohužel čistý, my nemáme ani korunu na účtu. Máme tam, no korunu, máme tam víc za korunu, máme tam 2-3 tisíce, můžete se podívat, ten účet je transparentní. Ale my máme něco víc, než jsou peníze, a to je důvěra. Naše organizace už je zhruba 2 roky na scéně a v očích politiků, v očích veřejnosti se ukázala jako důvěryhodná a mezi náma jsou strašně důvěryhodní lidé, kteří tak jako Jaroslav Miko nebo jiný lidi prostě mě přesvědčili o tom, že dá se to i bez peněz. A ono se to dalo bez peněz. Tak. Samozřejmě nám pomohli i politici, jako je pan senátor Rabas, europoslanec Mikuláš Peksa, jedna politická strana, nebo to, jsou to dvě, ale jsou v koalici, Piráti a Starostové a nezávislí, ty nám pomohli. Samozřejmě finančnictví uvidíte na internetu, my to zveřejníme, protože my propagujeme od samého začátku jenom to, že prostě se všechno musí zprůhlednit, je to transparentní, to je prostě naše heslo, takže to všichni uvidíte, kdo dál, kam ty peníze šly, do jednoho halíře. A skončil jsem u toho chválení, takže nám musím poděkovat ještě několika lidem, jako je Roman Tyrpák, to je taky náš člen, je zkušený s tím, že on dělá tyhle akce už dlouho, takže obvolal muzikanty, takže Romane, díky. A ještě musím poděkovat za mediální podporu samozřejmě řediteli londýnské Trueway Norbertu Hmilenskému. Děkuji, Norberte. Pak tam musím hlavně poděkovat našemu dalšímu členovi, to je pan Jiří Nežerný, učitel, pedagog z Ústí nad Labem, který prostě po té akci tam ještě zůstal několik hodin a uklízel. Bylo tam toho hodně, tak 6000 lidí, že jo, 6000 lidí. No a všem pořadatelům, nejvíc tam byl vidět Pavel Krtek. Pavle, díky, bylo to super. A opravdu to, co jste tam dokázali, klobouk dolů před váma. Koho chci především pochválit, to jste všichni vy, co jste tam přišli. Těch 6000 lidí. Vemte si, že 6000 lidí nepřišlo na romskou akci od roku 1990. Takže 30 let. Vemte si, co to je 30 let, to je jedna generace. Předtím byla akce v Brně, ta byla perfektní a od té doby prostě nebylo nic. Až teď. Takže vám všem chci poděkovat, ale nejenom za to, že jste přišli. Ale vy jste dokázali jednu obrovskou věc. Těm představitelům, kteří nám řekli, že jsme bezpečnostní riziko, a hlavně Tomiovi Okamurovi jste ukázali, že nejste bezpečnostní riziko. Kdepak? Vy jste totiž právoplatní občané České republiky, který se umí chovat, který se umí bavit, a šéf ústecké policie to sám potvrdil. Řekl, že takovou akci při takovým hojným počtu lidí ještě dlouho neviděl. Dokonce sousedi, kteří bydlí v okolí letního kina v Ústí nad Labem, napsali krásné recenze, že prostě Romové se opravdu umí chovat. Za to vám opravdu děkuju. A díky tomu, že jste přišli, a díky tomu, že půjdete k volbám, tak naše organizace, když nevyhraje Okamura, může znovu udělat nějakou akci pro vás. My máme v plánu akci, ale jestliže přijdou k moci lidi, jako je Okamura, a ultrapravicové síly, neuděláme nic, to mi věřte. Takže je to jenom na vás a já vám chci tímto ještě jednou poděkovat. Byla to krásná akce a příští rok si zopakujeme. Doufám. Ahoj. Zdravím vás. Československá romská unie připravila Ústecký festival, který má vám dát podněty k zamyšlení, proč jít k volbám a koho volit. Určitě tam doražte a nechte se přesvědčit těmi, kteří vám můžou dát novou šanci na lepší život. Zdravím vás, lidi. Československá romská unie zorganizovala tuhletu super akci, aby vás nejenom pobavila, aby vás taky hlavně dostala k volbám. Protože teďkon v těchto volbách se rozhoduje, jaký bude Česko následující 4 roky. Jestli bude takový, jaký ho chcete mít, anebo jestli bude spíš jako Maďarsko, pronásledovat lidi kvůli tomu, že mají odlišnou barvu kůže, nebo protože jsou chudí, nebo protože mají jiný názor.
Takže jděte a volte se rozumem, protože se rozhoduje i o vaší budoucnosti. Ahoj přátelé, chtěla bych vám poděkovat za účast na té super akci v Ústí nad Labem a všem organizátorům, kteří zorganizovali. A chtěla bych vás tímto pozvat k volbám, které si myslím, že letos jsou obzvláště důležité. Bude se rozhodovat o tom, jestli se trváme v populismu a extrémním nacionalismu, nebo jestli si zvolíme opět demokracii. Jejímiž hlavními atributy je solidarita a humanismus. Takže běžte k volbám a využijte svého práva volit. A zvolte dobře. Milí přátelé, Československá romská unie uspořádala tento festival nejen, aby vám zpříjemnila nadcházející podzimní dny, ale také proto, aby vás motivovala přijít letos na podzim k volbám. Protože i váš hlas může rozhodnout o tom, kam bude Česká republika směřovat následující 4 roky. Přeju vám tedy 8. a 9. října u volebních uren šťastnou ruku a buďte hlavně zdraví. We'll be right back.